Vítám vás u dalšího videa z Heroes of the Storm a tentokrát budu hrát Abatura, což je hrdina, kterýho jsem začal hrát tak nějak až teprve nedávno. A je to víceméně takový hodně speciální hrdina. Sám o sobě má poměrně málo HPek, má basic ataky na blízko, který nedávají úplně extra damage, ale zase tak malej taky není, ale vy za něj vlastně ani nechcete se dostat k někomu blízko. Poněvadž jeho ability v základní podobě jsou jenom dvě. A to je Toxic Nest. Spawnete ve velkém okruhu. Není to přes celou mapu, ale můžete kdekoliv na mapě skoro, nebo tak v půlce mapy. Zhruba půlku mapy to má range. Tak spawnete takový jakoby pasti, takový bomby. A zkrátka ty se po nějaký době aktivujou. Když jsou aktivovaný, tak jsou neviditelný. Tak zkrátka nepřítele nevidí. A když na ně někdo šlápne, tak dají 153 damage a revealnou toho nepřítele. A dá se to různě vylepšovat, že jich můžete mít víc. Normálně můžete mít maximálně 3 načtený. A samozřejmě mají nějakou dobu, abyste je tam nemohli stakovat celou hru a pak tam někdo přijde a vybouchne. I když samozřejmě s tím vylepšením to taky jde. Je tam nastakovat. Ne celou hru, ale potom je tam zkrátka vybouchnete. Nicméně je to dobrý dávat třeba i na liney, tam zkrátka na to šlápnou minioni a vybouchnou. Dává to plošný damage, takže není to špatný. No a jeho druhá abilita je, že, nebo tu si necháváš nakonec. Dál má teda Deep Tunnel, což je vlastně místo mounta, teleportle se kamkoliv na mapu. Ale musí být viditelná lokace. Což je docela cool. Občas tím docela dobře krade objektivy, protože u těch vždycky máte revealnutou tu lokaci, takže proč ne? A jeho pasivka je, že periodicky spawnuje lokusta, který jde pushovat nejbližší lineu. Má nějaký hápka, nějaký ataky, jde to taky vylepšovat, můžou mít ranged ataky, můžou vybouchnout, když umřou a podobně. A zároveň tyhle ty lokusti vlastně berou expy, tudíž vy nemusíte vůbec. Jako vy stojíte někde za bránou a lokusti vám berou expy na té lajně a vy můžete být tím symbiontem někde úplně jinde. A když už jsem začal toho symbionta, tak se na to podíváme. Ten symbiont je v podstatě něco jako druhý mod. V podstatě toho symbionta vy můžete hodit na jakýkoliv spojence nebo i budovu. Jediný na co to nejde je třeba na ty pasti nebo nevím jestli to jde třeba na Probiusův pylon. Každopádně můžete na miniony, můžete na svoje vlastní kempy. Můžete to na budovy, můžete na hráče. A přepnete se tím do speciálního módu, v kterém máte jinačí ability. Ty tady nejsou teda popsaný, což mohli to trošku vyřešit, že vy třeba když najedete na toho symbionta, tak by tady na boku vyskočilo další okno. Každopádně jeho kvéčko potom je single target damage, který trefí jakoby jednoho nepřítele. Je to projektil, prostě bodák, který vystřelíte a ten dá damage prvnímu nepříteli, který ho hitne. Včko je Spike Burst, zkrátka vystřelí bodáky do všech stran okolo toho symbionta, který ho má vlastně. Všechny ty ability jsou pak dělaný tím symbiontem. Abatur je během toho takový zakuklený. Takže musíte si dávat zase pozor, aby někdo nepřišel na to Abatura, protože on opravdu má tak polovinu až čtvrtinu hápek normálních postav. Takže fakt umře velice rychle. Každopádně to Včko teda, když máte symbionta, tak dá plošňák, v kterým dá damage všem nepřátelům. No a Ečko, dáte spojencovi štít a healnete ho. Ty ability jsou takový víceméně, v začátku takový víceméně hodně jednoduchý, jednotvárný, ale jde to různě vylepšovat. Můžete zvětšovat range, můžete tam dávat slow všude možně, můžete nějaký healing zvyšovat a tak dále a tak dále. No. A ten symbiont má krátký cooldown, no nějaký takový, takže nemůžete vlastně vyloženě použít symbionta na jednoho týpka, healnout ho a rychle to hodit na někoho jiného. Takhle to prostě nefunguje, musíte si počkat chvíli. Což může být nepříjemný, protože třeba máte nalepenýho symbionta na jednom hráčovi, toho sice healovat můžete, ale vy potřebujete healnout někoho jiného, ale musíte se na něj dostat, tudíž se musíte odpojit, pak počkat 4 vteřiny a pak až se připojit na toho nového a healnout ho, což může být nepříjemný. Zároveň samozřejmě jdou vylepšovat i ty bomby, jdou vylepšovat lokusti přes ty talenty, jsou tam různý, dá se z toho dělat všelijaký buildy. Každopádně teďka ještě ultimátky.
První ultimátka je Ultimate Evolution. Naklonujete vlastně spojeneckýho hrdinu. A vlastně dělá to to, že vy se zahrabete jako abatur a vyhrabe se, nebo vytvoří se ten klon. Tudíž ten abatur během toho, co ovládá toho klona, tak je nesmrtelný. Je prostě zahrabaný někde v zemi. Každopádně takhle vy ovládáte toho hrdinu, ten vydrží 20 vteřin, nebo dokud ho někdo nezabije. Nemá teda talenty a nemá heroic ability, což je vlastně taky talent. Ale zároveň taky samozřejmě ten klon nemá nastakovaný různý základní questy a podobné věci. Takže fakt to dát na postavy, který ty talenty tolik neovlivňujou. No, akorát, že teda naopak zase ta monstrozita, teda ne, ta Ultimate Evolution má 20% spell power a 20% bonus attack damage. Tudíž je prostě silnější a má 10% zvýšený movement speed. Tudíž na postavu, který víc vylepší takovýhle surový staty než nějaký talenty, tak na tu se vyplatí používat tuhletu Ultimate Evolution. No a druhá je Evolve Monstrosity, což je v podstatě, že vy přeměníte spojeneckýho miniona nebo lokusta v Monstrositu, což je takovej víceméně velký abatur, to tak vypadá. A ta prostě útočí, funguje jako camp a zároveň, když minioni poblížní umřou, tak dostane 2% života a 2% attack damage a stakuje se to až 40krát. Já většinou tu monstrositu nepoužívám tady tím stylem, že bych na ní nějak dlouho zůstával, ono mi většinou brzo umře, ale občas se tam něco pušne, lepší než nic. Já se většinou soustředím na to, abych tím symbiontem buď to pušoval, anebo pomáhal spojencům, takže tady na tu monstrositu ani na toho klona nemám nějak extra čas. Protože vlastně, když jste ten klon, tak samozřejmě je nevýhoda, že vlastně ten abatur neexistuje v tu dobu, takže hrajete za tu postavu, kterou jste naklonovali a nemůžete pomoct těm spoluhráčům. Když to monstrozitu, když použijete, tak ona bude pušovat lineu sama a vy se můžete soustředit na spoluhráče. Každopádně ta monstrozita může být healnutá tím Ečkem, když na ní hodíte symbionta, tak za prvý můžete ovládat a můžete z ní dávat všechny ty ability a Ečkem ji můžete samozřejmě healovat tím štítem. A zároveň má Ykem abilitu, že má taky ten deep tunnel a můžete se teleportnout i s tou monstrozitou, což je docela zajímavý. A buď to můžete, když se chcete dát symbionta na tu monstrozitu, tak buď to kvéčkem na ní kliknete a hodíte na ní symbionta, nebo zmáčkete R-ko a automaticky se hodí symbiont přímo na tu monstrozitu. Nicméně taky myslím, že musí mít ten cooldown, že to bude mít to R-ko v tu chvíli cooldown společně se symbiontem. Každopádně dost kecání, jde se hrát. Tak bych hlavně na lávavý vylevat toho. A to píči, jo. To je úplně jasný, že si to veme, protože mají Zergy, vole. Pokud... No, když si to kladivo taky, viď, jako to kladivo bude na kombený dobře, jak se mě zjich týmem. Ty a pokud někdo revealne, tak jenom kill tu zad. A tě je zabije na rán. Hello, oh shit. Já, úplně toxic hráč. Jdeme se přidat. Víš co, ladies and gentlemen, we got it. Ladies and gentlemen, start your engines. Hashtag Junkratův announcer pack. Good luck, have fun. Let me to hand on top. No vlastně, ať jsme tady, dva třeba, ne, na tom ty vole. Může přinechat úplně, vole. Ty vole, to jsou se, vole, co se napadí, vole, dneska. Oh, healing? Nice. Že ty říkáš, že pojedeš symbionty přímo na mě, jo? Ne, pojedu, vole, symbionta tady na věž, abych, vole, přežil proti Gazlovovi. To jo, asi si talenty vezmeš, vole. Ale to je vlastně úplně jedno, vole. Já bych pojedu ten plošňáky, jako vždycky.
Jakože ty vole gazlové toho tady prostě nedám. Nedám, ten typek by sežere všechno, co já tam hodím. Dokud tam bude Lucio, tak se to pohodě. Ale to vyřeším. Ty skumenga, to tak bylo tady mi ty zaryjí, a to je prostě furt damage konstantní, no. Musím mu bude healovat, aha, okej. Bum. No sakra, jsem ti chtěl hodit healing, ale nějak to úplně nevyšlo. Pomoc, když tak hůra na vehna topu. Aha, tak náš tým to jakoby kepnul a pak si řekl, jo, to stačí, tak to necháme, odejdeme se. Uf, ty vole. Oni ještě mají Ragnaros, ty vole. Já jsem do něj střelil. Pěkný. Jo, já jsem pokud, já jsem dešnu radši pryč, od nich by jistla kikta. Pohodě. Zdar, vole, poser se nějaký motýle, ty vole. To, ten tak spít s tím autorem, to je nice. Jo, to přijde, on dostal štít za tu chvíli, hochu. Musím Guránovi pomáhat, no, on tady má kempa. No ale má jako to Breathing asi nevyslal, že kůka. Ty jo, myslím, že tady ten kůka. Ne, prostě chute zarya. Ten týpek, vole, je prostě nějaký magor, vole. Chud, ten healing je tak špatný, vole, od toho skurvenýho, vole. Lucia, to je hrozný. No chud, co abych nebyl, to bych měl aspoň 70% životů, vole. Aha, sklik, ach jo. Taky mi sklik, chtěl jsem to dát na tebe. Ty vole, polymorf, vole, chud. Kdyby to motýla někdo? No, kdybys tam šel, tak jsem ho mohl
ukuchat, ale... No, já jsem radši chtěl vypěpnout ten oltář. Ty vole, určitě, abychom taky skurva se dneska jsem nikam pohnuli už, no. No, dobrý, mrtvé, mrtvé. Jsem se jako vzali dole, kurva, vole. To je hrozný, to je to, ty vole. Ale píš se na mě ještě tak. Počkej chvíli. Oh shit. Here we go. Hm, to ale by to nebyly tři věže od Surionka z Lového. Tak toho kozlova se zabijem, ne? Tak víš co, zase Gul'dan má volnej top na pušování, no. On asi taky dobrý, no, nevím. Ach jo, chů. Já mám ale mizerný siege damage, no to, že jsem šel na siege damage quest, vole. To je jedno, bo kusí ti to prostě naházej postupně, jo. Chceš tomu věřit, vole. No, když na té lajně nebude ten Gul'dan, tak možná. Špatná mapa pro tebe, celkově. Bacha. Pěkná ultimátka. Nice. Oh, to byl. Oh, Holzbrich, jde, ty vole, chuť tomu. Díky, jsem byl tam, ty vole, jako. To je asi jediný a stejný teďka tahá v tuto chvíli, protože ten Lucio, ano, ten týpek mi ten heal moc nedává, ale... jako bude to někam větší jiný než on, ty vole. Co je on božití bet? Ale tak, ty vole. Doufám, že se nedostanou až ke mně, potvoráci. Není dostanou, není to brána. Ale my asi zajebeme dřív. Pak já jdu, tyjo, já jdu byl přesně na zerg, bych je zabil, tyjo, tak. Co se dělá na topu? Kempy? Wow, ale jak bindy jsme si nic na service a projde za nich, projde vola. Okej. Právě okolo mě projela lava wave. Beyblade. Beyblade, let it rip. Když tak běž Kalarakovi, dostaneš shield. Pojď. Čas pushovat. Kde jsou ty nepřátelé? Jsou všichni RIP nebo co? Jsme to zabili asi tři, ne? Ty vole, bytek jim se backnout. Tak asi Ragnaros nevím co dobil, ale... Ale už to dorobil. Asi tak, no. Rip monstrozita. Nevadí. To asi nepočneš kam od těho vůvá. Mě forty totiž vidějí, parchanti, jo. Bohužel. Ale minioni do nich nestřílej, ne, ty vole? Ne. Divný, viď?
nevím. Ještě by nestříle minioně, ty vole. No tak jako já neříkám, že to je špatně, že na nich nestřílej. A já to asi vidím, že se přestěhuju, no i když jo, ty vole... Jo, přestěhuju se někam jenom. Až potom, co tam projede ta lava wave. Jako nerad bych na ní rypnul, popravdě. A doufám, že tam nerypnu tak jako tak. Ochu, to je masakr, vole. Pohodě, teď ti bude healovat i bodáky. Nice. Toto bych skočil přímo mezi ně. Můžeš, no. Ale nejsem blázon. Jak jsou na tom siege damage, to je málo, málo. Čas nasadit nějakou monstrozitu. Kurva. No Gura tam, ochu mi tam dostala čistu jo, a zabil mě. A když se dělá Guran, zabij ten kemp celou dobu, ochu. Wow. Fucking... Wow. Tvěde ten Alarak se ztratil půlku životu, ochu, co ten tým začal jenom dělat, že to najednou vůbec netuší, vole. Netuším. Ty krávo, chvůle. Pěkný. Dobrý. Byl kliká jak stejně. No. Asi jo. Asi jo, bys si to vole. No dobrý zase. Myslím, že můžu jít zase pryč, ty vole, jako... Asi jo, ale už tě se jistkou asi najdou, vole. Už po tobě šli, vole. On zajde, už se na to bude podívat, vole. Jsi ještě všechno pobyl. Get in there. Ok. A polmorf na moje ultinu, to už jsem nečekal, ty vole. Nevadí, všechny zajebem. Všichni permanentně štíty tady a... Ty máš movement speed a jeď, vole. Attack speed, movement speed, všechno, co si jenom přeješ. Oh, on je Alarak, on Alarak bude dělat tohle, když si přeješ to breathinga. Fuck, jo, vole. No, ale super to je krát, jo. Ty vole, ne, já jsem nedělal... Už nějaká, já myslím, že attack speed. O, to taky by bylo, ale já jsem už nějaká, bude to. Oh shit, Ragnaros. Behold, Ragnaros. Oh shit. Že jsem nevylez poza tý brány, no, ty vole, skoro. To jedno, ty přejede, vole, válej, vole, maximálně, tak za chvilku. A oh, už tebe to bere, vole, to jsem se někam, vole. Zachránit sebe, pak ještě monstrozitu, ty vole. Nice. Zazadně myslím, že mu zabil, popravdě. Ten gaz vole není žádná prdel, ty vole. Ty se dobro gubuje, nevím. No, chvíli bych se načítal ten život, jinak jsem si měl pomoc. To je jedno, že jsem si tak vyhrál, ale to je jako...
Boss. Kurva, Monstrosita versus Zarya. Myslím, že asi prohraje. Ne. Bych tady mohl podminovat nějaký objektiv. Kde seš? Dal jsem to na tebe, že jo? No. Dobrý healing, kochu. Co myslíš? Jak ten gazlové odletěl úplně, ne? Z toho Ice Blastu. No. Jsem se tam taky... Oni, já nevím, oni mi nějaké fofusy mi přijde teda moc, popravdě nevím proč týpci, ale... No, má někdo jiný, má někdo jiný větší damage, nemá, ty jo, má větší damage týmu, ne? Nevím, co to je. Taky nevím. A někdo lepší na outinka, bych měl nějaký větší healing, víš co? By to ještě byl víc trochu broken, než je do teďka. Symbiot, tvůj two targets, easy peasy. Fuck. Jo, ha. Kolik mám? 84 tisíci damage a oproč ne? O, to mě špatný, vole. A what, ty no, MVP. Nice. No, mám dokonce 4 tisíce healing, tak aspoň něco na questu. Já tam nejsem, ne. Silencer, no, prostě, vole. Vole, nevím, mohl jsem být experienced, vole. Tak to je prostě komický tým, ty vole. Great job, ty vole. Měl jsem 20 asistů, normálně mám 2,9. Oh yeah. No a děkuju vám za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký ten komentář a uvidíme se u dalšího videa.